V dnešním videu se podíváme na nejlepší herní sestavu do 30 000 korun pro rok 2026. Tuhle sestavu jsem udělal extra pro vás, aby to bylo cenově a výkonově hezky do sebe. Já budu strašně moc rád, pokud tady zanecháte like, dáte mi tady odběr, budete mě sledovat na mých sociálních sítích, máte tam třeba Kik, Instagram a my se na to jdeme rovnou vrhnout. Takže jako srdce celé sestavy je samozřejmě AMD Ryzen 5600, je to prostě klasický AMD procesor, 6jádrový s 12 vláknama, TDP 65 W, takže to skoro vůbec nežere, a boost frekvenci až 4,4 GHz. Hnedka takhle ze startu bych vám rád řekl, že pokud si k tomuhle procesoru nechcete koupit chladič, nemusíte, máte ho v boxu, ale pokud už byste nějaký chladič chtěli, aby ta sestava vevnitř vypadala trošku líp, tak si můžete koupit ten Endorphy Spartan 5, nebo si můžete koupit verzi za o 50 korun, myslím víc, která je s RGBčkem. Ano, možná si řeknete, proč sakra vybírám nějaký chladič za 350 korun, ale má to svůj háček. Tenhle ten procesor tolik netopí a bohatě nám to stačí. A proč zbytečně utrácet za drahý chladiče, když to vůbec nevyužijeme? Ale jak říkám, pokud chcete ušetřit, nekupujte ho. Jako další a velice důležitá věc je naše základní deska, a to jsem vybral MSI B550A Pro. Proč zrovna takovou desku? Tahle deska nabízí opravdu skvělý výkon za pouhých 2500 korun. Máme tady 4 sloty, DDR4 frekvencí a 4400 MHz. Takže si sem klidně můžete narvat nějaký ramky, co mají třeba i víc frekvencí než třeba 3200, což bych teda nedoporučoval, protože náš Ryzen podporuje pouze 3200 MHz. K dispozici je slot PCI 4.0 slot, to znamená, že to máme na naše M2 disky, který tam samozřejmě budou hodit. A jsou tady 2 sloty, takže si můžete koupit klidně 2. Co se týče celkově vzhledu, tak nevypadá úplně špatně. Je to teda kompletně bez RGBčka, což si myslím, že vám úplně vadit nebude. Podle mě tam je možná trošku méně USB slotů, já jich tady mám víc a popravdě se mi celkem hodily. To je tak jediný, co bych tomu chtěl říct. Jinak opravdu skvělá deska. No a když jsme se tady bavili o těch diskách, tak jsem si tady pro vás připravoval ten Samsung 990 Evo Plus 1 TB v cenové kategorii 4000, což je jako za mě je to fakt mazec, protože jak stouply ty ceny, tak popravdě se teďka absolutně nevyplatí skládat počítač. Takže pokud si plánujete stavět počítač, tak si počkejte radši trošku, jestli ty ceny nepůjdou dolů, protože já jsem třeba ramky, které stály 5000, tady máte když tak fotku, tak jsem je koupil za 3000. Takže můžete ušetřit třeba i 2000, stačí prostě čekat. Ale zpátky k disku. Ten disk nabízí kapacitu 1 TB, rychlost čtení až 7150, což je opravdu hodně, a zápisu 6300 MB za sekundu, což je prostě ranec, je to opravdu hodně rychlej disk. Pokud si chcete připlatit, můžete si vzít ten disk, který tady vidíte, je asi o 400 dražší a asi o 20% rychlejší. Každopádně životnost TBV je 600, což je v pohodě, můj disk má třeba 320. Co k tomu víc dodat, je to prostě rychlej disk, spolehlivý od Samsungu, prostě Samsung má fakt dobrý disky, stejně jako Kingston, takže je to takový moje doporučení. A nebo si můžete vzít nějaký levnější, popřípadě se podívat na Smarty, Datart, tam občas mají nějaký levnější disky, to je takový můj tip jenom. Ty ramky se mi ani nechce ukazovat, jak jsou drahý, ale bohužel nedá se nic dělat. Vybral jsem tady pro vás Kingston Fury 32 GB DDR4 3200 MHz CL16. Já mám třeba v počítači 4x8 GB, mám teda 3600 MHz, v RGBčku je mám a dohromady jsem za ně teda dával, ještě než jsem je kupoval ty první, tak jsem za ně dával nějak 1259 korun a ty druhý jsem kupoval už asi za 3000, což je vlastně dvojnásobek té ceny, co jsem kupoval předtím. No a teďka ta cenovka je 5700 korun, což je opravdu vysoká částka za ramky. Vemte si, že ramky byly jedny z těch nejlevnějších, co se vždycky dali koupit prostě jakože z počítačů, potom byl zdroj, že jo, case a takovýhle věci, ale nedá se svítit. Jak říkám, můžete si vyhlídnout někde nějakou slevu, ale většinou se to drží u těch 5000. Jako další a velice důležitá věc, bez který by se vám ani ten obraz na počítači nezapl, tak je samozřejmě grafická karta a tu jsem pro vás vybral RTX 5060, 8 GB VRAM. Ano, vím, 8 GB VRAM je na této dobu už takovej mid, ale pokud opravdu chcete šetřit, tak 7690 korun, to stojí ta grafika, tak je to myslím si docela v pohodě. Grafika nabízí slušný výkon na Full HD, není to žádná profesionální grafika, na nějaký 2K, 4K, nějaký ultra detaily, ale na Full HD si zahrajete opravdu v hezký kvalitě. Já sám vlastním 4060, což je vlastně předchůdce, a jsem opravdu spokojený. No a pokud byste si chtěli ušetřit, tak se můžete podívat tady na RTX 5060 Ti 8 GB VRAM opět. Ale
je to v hezký cenový kategorii 8500 korun, což máte nějakých podle mých výpočtů necelou tisícovku oproti předchůdci. Jinak to teda stojí 10 000. Ano, máte tam snad výkon asi jenom o 10-15%, nejsem se ním teďka úplně jistý. Ale pokud byste chtěli trošku lepší grafiku, tak můžete zvolit tuhletu. A pokud opravdu nemáte rádi Nvidia, chtěli byste AMD grafiku, mám tady pro vás AMD Radeon RX 9600 XT 16 GB VRAM. Což na té grafice už si zahrajete klidně to 2K, což bylo velice požadované. Tahle grafika je opravdu extrémně výkonná a za cenovou kategorii 10 000 korun je to opravdu úžasná cena. A co se týče výkonů, tam si opravdu stěžovat nebudete. Ano, vím, Nvidia jsou lepší výrobci, ale většinou si tam platíte jenom za značku. Máte samozřejmě víc možností, víc AI kravin, ale zase pokud chcete fakt jakože ten výkon, chcete VRAMky, tak AMD vám to dodá. Takže máte na výběr ze 3 grafik, vyberte si podle vás, co máte rádi. No a samozřejmě něco nám to musí přece napájet. A upřímně, docela jsem nad tím uvažoval, jaký zdroj bych pro vás mohl vybrat. A vybral jsem ten Cooler Master MVA Gold 650 W V3. Ano, vybral jsem Golda, protože pokud nevíte, tak zdroje mají nějakou svoji účinnost a certifikaci. Tady máte tabulku a pokud byste nevěděli, jak to funguje, tak tady máme třeba 80 plus Gold, což je ten zdroj. Je to třetí od začátku, jinak já třeba mám v počítači 80 plus Bronze, což teda úplně není nejlepší. Pokud byste to fakt nepochopili, tady máte ukázáno účinnost při zatížení 20% a při zatížení 50%, potom i při 100. A vidíte, na kolik procent ten zdroj pojede a potom kolik vám bude samozřejmě i žrát. Samozřejmě ten zdroj není žádná kvalitka úplně za zlato, ale za 1689 korun goldový zdroj 650 W vám bohatě bude stačit. Ale pokud byste se opravdu báli nebo prostě chcete mít nějakou zálohu, i když jakoby vlastně nepotřebujete, tak můžete zvolit ten Adata 750 W. Je to taky gold, stojí teda už víc, je to nějaký o 6-7 stovek. 6-7? Ale za mě velice zbytečné, protože naše 5060 Ti má TDP pouze 180 W a doporučený zdroj je 600 W, což my budeme mít 650, že jo? A AMD Radeon má pouze 550 W, takže jsme úplně v pohodě a 750 W je za mě zbytečný, pouze pokud byste v budoucnu chtěli třeba upgradeovat na trošku lepší grafiku, nebo tam budete mít v tom samozřejmě víc věcí. A jako poslední věc tady pro vás mám caseu a tu jsem pro vás vybral Montech R903 Max Black. Je to teda RGBčková casea, která má v sobě 4 větráky. Nejsem si úplně jistý, jestli si tam to RGBčko můžete vypnout, to úplně nevím. Ale grafika sám tam vejde úplně bez problémů, všechno tam dáte hezky. Case i vzhledově vypadá dobře. Za cenu 1700 korun si myslím, že tu je dobrý deal. Ale samozřejmě pokud nemáte vůbec rádi RGBčko, nechcete ho tam prostě mít, nechcete to prostě, jo, já to vím, znám to, tak tady pro vás mám jednu caseu i o trošku levnější, což je Cooler Master Masterbox MB600L V2 Steel. Je to taky opět od Cool Masteru, od kterého máme vlastně ten zdroj v této sestavě. Cenová kategorie je 1400 korun, dejme tomu. A tato case je teda celá takováhle černá matně, nebo jak to mám říct. Vevnitř se nachází pouze jeden větrák a zbytek si se můžete samozřejmě doplnit, pokud byste chtěli. A jak říkám, není tam žádný RGBčko, takže pro ty, co prostě chcete mít jenom prostě caseu, nechcete tam mít světla, tak je to přesně pro vás. Samozřejmě vyberte si caseu, jakou vy chcete, nebo jaká se vám líbí, to byl jenom můj tip, proto aby to šlo všechno do té casey, co jsem vybral za komponenty a samozřejmě do našeho budgetu, což bylo do nějakých 30 000. A tady můžete vidět, jestli jsme to splnili, anebo ne. Teďka se mě ještě budete ptát, kde sakra vezmete Windows, protože sice cenovou kategorii jsem řekl, ale Windows stojí dalších 3500. A ano, chápu to. Hned vám to vysvětlím. Je strašně jednoduchý si stáhnout Windows na váš disk třeba pomocí notebooku a koupit si licenci za 200. Pokud byste nevěděli jak na to, napište mi na můj Instagram a já vám napíšu, jak to udělat nejrychlejš a nejlevnějš. Já ti děkuju za dokoukání videa a pokud se ti tato sestava líbila, já budu hrozně rád, pokud tady dáš like, hodíš tam ten odběr pro další sestavy a my se vidíme třeba zase příště. Zatím ahoj.